Dobrý den. Připravili jsme pro vás další Těšínské minuty. V minulém týdnu se města, organizace i jednotlivci zapojili do pomoci válkou zasažené Ukrajině a uprchlíkům, kteří před ní utíkají. Patří mezi ně i město Český Těšín. Ta první část, která vlastně probíhala od prvopočátku, je intenzivní spolupráce odboru sociálního se všemi poskytovateli sociálních služeb, které ve vztahu a poskytování té humanitární pomoci mají obrovské zkušenosti. Takže to je v té jedné rovině, kdy vlastně odbor sociální koordinuje veškerý sběr informací, dat a této pomoci. Ta druhá rovina, která je neméně velmi důležitá, je, že rada města na svém zasedání schválila v celkovém objemu 100 000 korun, které půjdou do 5 organizací, které se aktuálně humanitární pomoci zajímají, zaobírají. Ano, 20 tisíc můžeme říci, že to není nějaká významná částka, ale kompetenci rady města nemá možnost poskytnout větší finanční dar. Budeme aktuálně reagovat a víme, že vzniká celá řada dalších organizací, kteří se zajímají a vlastně pomoci v tom nejširším slova smyslu. Takže pak rada města samozřejmě na tady tuto situaci bude reagovat. No a bezesporu jedním z důležitých prvku pomoci byla i sbírka, která vznikla naprosto spontánně a kde potraviny a potřebný materiál již našel své adresáty. Hned v pondělí na městském úřadě proběhla sbírka, která následně cestovala na ukrajinsko-slovenské hranice a dnes už víme vlastně, že tam byla přímo distribuována a následně autobus, který tam odvezl, přivezl uprchlíky do Prahy. Co se týká další pomoci, tak samozřejmě chceme, aby ta pomoc byla zejména koordinovaná, to znamená, reagujeme na ty výzvy, zejména těch pomáhajících organizací, ať už je to Charita nebo Slezská diakonie, kteří nás informují o tom, co by vlastně potřebovali a kam tu pomoc cílit. Na to všechno reagujeme, snažíme se, aby prostě jsme byli připraveni, kdyby ta uprchlická vlna byla mnohem silnější než dnes. Město okamžitě zareagovalo na potřeby a výzvy ubytování uprchlíků z Ukrajiny a právě v prostorách bývalé městské policie zřídilo takové záchytné centrum, kde jsme schopni ubytovat až 35 lidí. V budově na ulici Tovární jsou připraveny postele, hygienické zázemí, kuchyň a vše potřebné pro přechodný pobyt uprchlíků. My jsme v součinnosti se všemi subjekty, které budou nápomocni občanům z Ukrajiny. My se budeme snažit je doprovázet, pomáhat jim asistovat při tom začlenění, při té základní pomoci na adaptaci vůbec života v České republice, ať již to je na zapojení do systému dávkové péče, jsme v kontaktu s pracovníky úřadu práce, jsme schopni v součinnosti s odborem školství a kultury napomáhat, případně začleňování dětí do školského systému. Pracujeme samozřejmě na tom, aby jsme měli zajištěnou i základní zdravotní péči, krizovou, takže uvidíme, co čas přinese. A samozřejmě jsme připraveni na pomoc všem, kteří ji budou potřebovat. Situace se vyvíjí každým dnem a odbor sociálně je připraven flexibilně reagovat. Může samozřejmě každý občan se na nás obrátit na odbor sociální, na telefonní linku, kde poskytneme vzevrubné informace. Nicméně ty informace jsou již na webových stránkách města, kde jsou veškeré kontakty, jak na stránky ministerstva vnitra, tak na stránky naši Ukrajinci, kde mohou občané také zaevidovávat své nabídky pomoci, ať již se týkají ubytování, ať již se týkají stravování, dopravy a podobně. Lidé z řad občanů, kteří chtějí pomoci, mohou využít mnoha způsobů. Darování potravin a potřebných věcí nebo financí na konta ADRY, Červeného kříže, Člověka v tísni, Charity, UNICEFu nebo místních organizací, které se pomocí Ukrajincům zabývají. Krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině, které nabízí vše potřebné, funguje v Ostravě na ulici Červeného kříže 4. My je směřujeme opravdu na ty centralizované webové stránky, kde ty informace se zhromažďují a vlastně občané Ukrajiny, kteří se potom evidují v těch asistenčních centrech krajských, tak mají celou tady tuto škálu pomoci k dispozici a v podstatě se zprostředkovává ta pomoc podle těch nabídek. V Českém Těšíně stále probíhají sbírky trvanlivých potravin, hygienických potřeb a dalšího nutného materiálu, třeba sbírka krabice pro děti na hranicích nebo sbírka Českotěšínské Charity a další.
Odkazujeme na sběrné místo na nádraží tady v Českém Těšíně, ale samozřejmě, že jakoukoliv sbírá i obchůdek Adra, který je na nádražní ulici, případně Charita, občané mohou přinést i případně v situaci, kdy třeba neví, tak i k nám na odbor a my potom už tu pomoc zase dále zprostředkováváme a předáváme dál. I přes mrazivé noci i dny pokračují práce na opravě zásypu kanalizace a chodníku na ulici Štefánikově v sousedství náměstí ČSA. Kdy bude hotovo, jsme se ptali v tomto týdnu. Na ulici Štefánikově, stejně jako i na jiných místech centra Českého Těšína, byla v minulosti k zásypu kanalizace použita nevhodná struska. Jejíž nabobtnání zapříčinilo pozdější zvlnění vozovky. Proto město ve spolupráci se správcem kanalizace společností SMVAC přistoupilo v rámci rekonstrukce ulice Nádražní také k nahrazení nevyhovujících zásypů kanalizace na ulici Štefánikově. Nyní se pracuje na poslední fázi výměny zásypu nad kanalizací. Je to už konečná fáze u náměstí. Práce pokročily také na zhotovení nových chodníků, které spojují chodníky na nádražní a náměstí a jsou ze stejné velkoformátové dlažby. Nyní se provádí kladba dlažby na straně u kina. Jsme v místě právě u vstupu do kina. Bude se pokračovat směrem k náměstí, potom se přejde s dlažbou na druhou stranu a bude se dělat na straně u parkoviště. Když se dokončí chodníky, tak směrem od náměstí se bude měnit povrch komunikace. Hotovo předpokládáme, že by mělo být do konce dubna. Kvůli počasí se může prodloužit, ale nepočítáme, že bychom dělali víc jak květen. V rámci výměny zásypů kanalizace bylo opraveno i napojení kanalizací do domů. Je vyměněna kanalizace k městskému úřadu, k sociálnímu odboru, kde je položena znova i zamková dlažba zpětně. Práce pokračují i v rámci druhé etapy přestavby ulice Nádražní. Na ulici Nádražní probíhá demontáž veřejného osvětlení, kope se nová kanalizace, mění se zásypy z původní kanalizace, už jsou navezené obrubníky, byla odstraněna zeleň, byly odstraněné zelené plochy, které se budou nově dávat. U podchodu Demeloch se aktuálně připravuje napojení chodníků na přechod pro chodce. Právě se provádí napojení Nádražní ulice na hlavní třídu, kde bude křižovat se bude taky žulová dlažba. Kolem 15. března začnou dlaždiči také přeskládávat velkoformátovou dlažbu nového bulváru, která už se usadila a musí se uložit do finální roviny. Olympijské hry v Pekingu jsme prožívali hlavně u televizních obrazovek. Děti ze základní školy Podzvonek si je však plnými doušky užili také během svého pobytu ve škole. Sport a pohybové aktivity jsou pro děti na základní škole Podzvonek velmi samozřejmé. Škola umožňuje žákům věnovat se různým formám sportovních aktivit o přestávkách během celého školního roku. Tělesná aktivita je důležitou součástí našeho výchovně-vzdělávacího procesu. Obzvlášť po období distanční výuky, kdy děti si zvykly doma sedět, moc se nepohybovat, jsme chtěli povzbudit aktivitu dětí. A děláme to takovým způsobem, že kromě tělovýchovných chvilek a různých cvičebních prvků zaměřených na zdravá záda a zdravé sezení ve vyučovacích hodinách, podporujeme aktivity i o přestávkách. Do tříd byly nakoupeny různé herní prvky. Další herní prvky jsou umístěny na chodbách, na prvním stupni, na druhém stupni i v budově Slovenská. Všechny třídy jsou bohatě zásobeny a vlastně nemáme jediné dítě, které by o přestávce sedělo. Na výběr mají děti ve škole z opravdu široké nabídky herních a sportovních prvků a pomůcek. Máme ping-pong, u kluku je velmi populární fotbálek, mají frekvenční žebříky, balanční podložky, mají kruhy na hula hop, mají skákací gumy, tam si nosí různé nápady z domu, maminky vzpomínají rády, jak cvičívali a děti prostě hrají školky a hrozně je to baví. První stupeň školy se pak sportovním aktivitám věnoval také v různých vyučovacích předmětech v rámci několika týdenního projektu, který byl spojen s olympijskými hrami. Děti sledovali výsledky ve třídách a v učebnách, sledovali úžasné výkony Ester Ledecké, ale i našich biatlonistů, znají jména některých našich sportovců,
ohromně fandí a zapisovali výsledky tady do těch krásných nástěnek, které pro nás paní asistentka vyrobila. Vyplňovali pracovní listy, vymýšleli maskoty her, psali vzkazy našim olympionikům, vyzkoušeli si čínské znakové písmo a ten repertoár těch aktivit byl opravdu velmi pestrý. Na děti však čekalo také opravdové sportovní klání. Vyvrcholením jsou takové ročníkové olympijské hry, kde si děti vyzkouší různé disciplíny. Na děti na školních olympijských hrách čekalo například rychlobruslení, lyžování, krasobruslení či biatlon. Která disciplína byla zatím nejlepší a která nejhorší a proč? Nejlepší asi krasobruslení a nejhorší to rychlobruslení, protože nám ty spíš biatlon byl nejhorší kvůli tomu, že nám to nešlo jakože házet. Nejhorší bylo to rychlobruslení a to nejlepší byl asi ty lyže. Nejtěžší byla zatím to rychlobruslení a nejlehčí byla krasobruslení. V aktivitách pokračují ve škole i nadále, a to v rámci paralympijských her, které se odehrávají v těchto dnech v Pekingu. V okrese Karviná začaly tento týden jarní prázdniny a s nimi také příměstský tábor střediska volného času AMOS. Hned pondělí 7. března jsme se na něj zašli podívat i my. Skoro 40 dětí se v pondělí poprvé sešly v Amosu, aby si užili letošní jarní příměstský tábor. Začali jak jinak než seznámením se s vedoucími a svačinkou. Děti se rozdělily do skupinek podle svých zájmů. Některé si zahrály v Pink Aréně bago a později fotbálek. Další se pustili do florbalu nebo se učili základy badmintonu. Během dnešního dne, což je pondělí, máme pro děti připravený sportovní program u nás tělocvičně v Amosu a po obědě budeme taky sportovat, budeme na procházku, budeme dětem promítat film a děti můžou ještě vyrábět nějaké rukodělné výrobky. Pro ty, kdo po ránu chtěli zůstat v klidu, připravili v Amosu výtvarnou aktivitu, výrobu indiánského lapače snů. První den příměstského tábora bývají děti většinou ve středisku volného času Amos. V dalších dnech je čekají výlety po okolí. Během celého týdne mají děti pestrý program, například zítra jdeme na procházku na horskou chatu Kamenity. Další dny půjdou do Chotěbuze, budou mít exkurzi z HC Vlky tady v Českém Těšině. Máme opravdu plno, o příměstské tábory u nás ve středisku volného času je velký zájem, máme přihlášených 36 dětí. Právě středisko volného času AMOS je organizací, která pravidelně pořádá aktivity pro děti, které zůstávají doma. V tomto období jarních prázdnin je to příměstský tábor, možná s retro názvem Jarmilky, starší si pamatují, co jarmilky byly, ale je to navázáno spíš jako název prázdniny, kde po všech 5 dnů jsou připraveny aktivity pro děti různého charakteru, od sportovních, celodenních výletů, návštěvy muzea, návštěvy Chotěbuze, návštěvy Třince, jak už kina v Třinci, tak i bazénu, takže myslím si, že každé dítě si přijde na to své. I letos díky dotaci města zaplatila většina rodičů za 5denní program, včetně jídla a pití, jen 1000 korun, což je méně než v jiných městech. Třeba v sousedním Havířově stojí v tamním domě dětí jarní příměstský tábor 1400 korun, v Karviné je to 1300. Příměstské tábory, které jsou dotovány městem Český Těšín, jsou plně naplněny. Máme 30 dotačních dětí a 10 dětí bez dotace a až na malinkou výjimku je tábor zcela naplněn. Není to jediná aktivita střediska volného času. Během celého roku právě v tu mimoškolní dobu připravují ať už kroužky sportovní, kulturní, tvořivé, takže myslím si, že každé dítě z Českého Těšína si najde to své, takže jsme velice rádi, že takovou organizaci máme, zvlášť v současné těžší době, kdy i na děti ten tlak psychický všech informací je obrovský, takže můžou se setkat s kamarády, můžou trávit veselé svůj volný čas. V tomto týdnu zveřejnilo středisko volného času AMOS nabídku příměstských táborů na červenec a srpen. Pondělí 7. března vyjde nabídka příměstských táborů a online přihlašování bude až od 17. března. Takže doufejme, že budou zase tábory během 2 dnů plné. Během letošních jarních prázdnin pro vás připravilo kulturní a společenské středisko dopolední filmové promítání na Střelnici vždy od 10 hodin. Na každý den je připravený jiný filmový příběh. Ve čtvrtek můžete třeba vyrazit na rodinný film Gump, pes, který naučil lidi žít.
Těšínských minut je to, milí přátelé, vše. Děkuji vám za vaši pozornost a někdy opět na viděnou.